co se vůbec na tom Majdanu stalo, jak to celé začalo, co tam šlo. Dobrý večer, jsem ráda, že vás tady tak mnoho. A protože my nemáme mnoho času, tak já si budu mluvit velmi zkráceně, zjednodušeně a možná tak trošku schematicky. Ale začala bych asi dobou před Majdanem, kdy jsme měli za prezidenta Viktora Janukoviče, který měl nějaký úplně jiný pohled na to, kterým směrem by se měla směřovat Ukrajina než zbytek jejího obyvatelstva. A byl to člověk nevzdělaný, který neuměl ani mluvit, neuměl anglicky a prostě dělal pro naší zemi ostudu. Ale kromě toho vlastně velmi silně trestal kterékoliv demokratické projevy v naší zemí. To znamená, že pokud člověk nesouhlasil s jeho politikou, tak buď musel mlčet, anebo mohl být zavřený. Takže my jsme měli dokonce takový fenomén politických vězňů nebo i takových moderních disidentů v letech 2012-2013. A potom nějak najednou celá Ukrajina plánovala, že se zapojíme nějak do evropské společnosti a náš pan prezident jel potom jednat do Evropy a vrátil se s tím, že vlastně odmítl podepsat asociační dohodu. A vlastně to byl ten impuls, proč začal Majdan. Ale vlastně k tomu Majdanu to napětí ve společnosti směřovalo už docela dlouho, protože jak jsem si říkala, že v zemí panovala úplná nesvoboda. A protože náš bývalý pan prezident hodně jezdil na porady do Ruska a nějak se nechal poradit prezidentem Putinem, tak vlastně když prezident Janukovič emigroval do Ruska, tak jsme začali čelit nějaké ruské agresi, která začala okupací Krymu. Ale protože na Krymu stejně tak jako v Kyjevě byli takoví proevropští aktivisté, kteří se snažili protestovat proti tehdejšímu režimu, tak vlastně potom byli potrestaní. A jeden vlastně z těch, kdo vedl takový auto-majdan na Krymu, to znamená člověk, který prostě protestoval proti tehdejší vládě na Krymu a tak dále, a po okupaci Krymu se snažil pomáhat odjet ukrajinským vojákům z okupovaného Krymu, protože vlastně nemohli se nějak odtud dostat, tak za to Oleg Sencov byl zavřený a ve vykonstruovaném procesu byl obviněný z terorismu. Naďo, já bych se vás rád zeptal, protože vy v rámci vašeho programu podrobně sledujete situaci ve východoevropských zemích, zejména v zemích bývalého Sovětského svazu. Existuje vůbec snadná odpověď na to, jak je to možné, že občan některé zemi se najednou ocitne na území jiné republiky a skončí na Sibíři ve vězení? No, vlastně ne, protože Krym zatím, teda já bych nebyla tak optimistická, že to je poslední případ, kdy to vidíme, ale na konci 20. a začátku 21. století Krym je v podstatě jediným příkladem na postsovětském prostoru, kdy bylo až tak razantně porušeno mezinárodní právo a území bylo okupováno jiným státem. Já bych jenom chtěla ještě zmínit, že případ Sencova se nestal jen tak z ničeho nic. Rusko je zemi, které dlouhodobě má problém politických vězňů. Sencov rozhodně není první a bohužel není poslední. Dlouhá léta po tom, co Vladimír Putin nastoupil do své současné pozice prezidenta Ruska v roce 2000, což možná některý z vás se narodil až potom, nevím, tak vlastně Rusko docela rychle propadalo do situace, kde svoboda a lidská práva byla porušována čím dál tím víc. Byly zabití novináři, byly odsouzeni lidi za docela směšné zločiny, které ani nebyly zločiny z pohledu mezinárodního práva. A proč ten případ Sencova je natolik známý a natolik ve špatném slova smyslu podivný, je to, že vlastně je to občan zemi, která
až tak, takové problémy nikdy neměla. Vlastně potom, co Rusko okupovalo Krym, ty se prakticky přenesly i na tohle okupované území. V současné době v Rusku lidi můžou být označeni za teroristy nebo za extremisty za to, že postovali na Facebooku nějaký mem, nebo napsali na Facebooku, sdíleli nějaký článek, nebo nějaký obrázek vtipný o tom, který jakoby podráží ten současný stát. A Oleg Sencov byl viněn z toho, že chtěl hodit do vzduchu památník Lenina, což nikdy nebylo dokázáno samozřejmě, ale dostal 20 let jen za to, že vlastně nějakým způsobem protestoval a byl jedním z lídrů těch protestů, co se ojediněle na Krymu vyskytovalo. Proto bych řekla, že nebylo na tom nic podivného, bylo to docela logické pokračování těch snah Ruské federace přitvrdit v postoji vůči jakomukoliv disentu. A Oleg Sencov a další lidi, co byli s ním odsouzení, Alexander Kolčenko a Gennady Afanasyev a Oleksij Černý, oni se ocitli prostě v situaci, kdy museli být nějakým vzorem pro ty ostatní lidi na okupovaném území. A existuje nějaká statistika nebo přesný počet, kolik politických vězňů může být nyní v Rusku? V Ruské federaci existuje známa docela velká lidskoprávní organizace, která se jmenuje Memorial. Ona vede svůj vlastní seznam politických vězňů. Já si nepamatuju přesnou částku, ale rozhodně je to přes 150 lidí, kteří jsou teď na seznamu politických vězňů. Jsou to lidi, kteří jsou odsouzeni za to, že jsou třeba svědci, Jehovovi svědci, kteří jsou považováni za extremistickou organizaci, nebo lidi, kteří patří do nějakých zvláštních islámských hnutí, nenásilných nicméně, prostě těch, co nějakým způsobem protestují proti současné vládě. Jsou to lidi, kteří zpívali v nějakém kostele, nebo lidi, co zase psali na Facebooku nějaké vtipy. A tento rozmezí těch činů, za které lidi můžou být potrestaní oznámeni za politický vězně, je obrovský. Občas ty lidi jsou i nezletilí, třeba jsou 17-leté lidi, kteří psali něco v Telegramu, na sociální sítě, a teď proti ním jde proces, zase jsou obviněni z účasti na teroristické organizace. Co to znamená, nikdo neví. Prostě jakákoliv skupina, která o něčem píše na nějaké sociální sítě, může být to znamená za teroristickou, a nikdo neví proč. Já bych se teď rád zeptal producenta Maxe. Rád bych se zeptal, jak vůbec začal výroba tady toho filmu a jak jste vy ve filmovém štábe vůbec sledovali a prožívali průběh toho procesu. I'll speak English. We started the film in 2014, right after Oleg was arrested, and we started making this film independently. A few people in Ukraine and Russia. There was a Ukrainian director of this film, and there was a Russian director of this film. But eventually, we ended up with only the Russian director because. Well, there was mostly nothing to film in Ukraine because everything was happening in Russia. The trial and all these things around the trial. Film jsme začali natáčet v roce 2014, i hned po uvěznění Olega Sencova. Začalo natáčení jako nezávislého filmu, na kterém se podíleli dva režiséři, jeden ruský a jeden ukrajinský, ale chvilku poté, co se začalo natáčet, už natáčel jenom ruský režisér, protože na Ukrajině se prakticky nic z toho, co se natáčelo, nedělo, to znamená, všechno se dělo v Rusku, ten soud, Oleg tam byl uvězněný, takže to bylo.
So and I need to tell that the crew of the film was pretty international. I'm an Estonian producer, the director is Russian. We also had a Polish co-producer, and the Czech television also participated in the film, because all of us felt that we need to talk about this injustice. And at least two of us, the director and I, we met Alexinsov in person, because he was a pretty active man, and he was like everywhere. We can see it from the film, we can see it from what's going on with him right now, the hunger strike, and the things he does. Takže ta, ta natáčecí crew, nebo ta, ta grupa těch lidí, teda, kteří natáčeli, byla velmi mezinárodní. Max vlastně jako z Estonska, režisér Rus, koproducenti jsou z Polska a koproducentem je i Česká televize. A všichni vlastně cítili potřebu mluvit o té nespravedlnosti, která se teda na tom území děje a která se děje konkrétně Olegu Sencovovi. Takže Scott, teda režisér, a právě Max, producent, byli i za Olegem ve vězení. So, I don't think there is need to, after the film, to explain how absurd and fake all these charges are. And I think we show the whole injustice of this process and the intentions of the authorities, what they try to achieve starting this show trial. And I think, adding up to what was said before, it is, in a bigger way, it's a reflection of the mentality of the Russian authorities, which is still in the beginning of the 20th century, even the 19th century. Že po tom, co jste schválili ten film, asi není nutné vysvětlovat, jak absurdní a neskutečné to obvinění Olega Sencova je. Snažili jsme se vlastně ukázat absurditu toho obvinění v tom filmu a jak už tady bylo řečeno, tak ten film je takovou reflexí té mentality těch ruských autorit, to znamená soudců a vysoce postavených státních úředníků. Já bych se teda rád zeptal Maxe, jestli jste měli kontakt s Olegem Sencovem i po ukončení, i po dotočení tady toho filmu. Well, I haven't, because I usually rush, but the director, Scott, he visited him several times. The last time, I think it was a month ago. A couple of times, not several times. Yes, and you can still be in touch with him, even from Europe. You can send him messages through the website of the Russian prison system. You can send him letters, but not necessarily he will receive them, because they are censored. Like, this whole thing, they should be in Russian. They should mention any things that could be considered political and so on and so forth. But yes, you can still be in touch with him, especially after the hunger strike. The authorities, I think, they try not to aggravate the situation, because the image of Russia is ruined totally, and if they start, you know, putting obstacles here, it's not going to help them at all. Takže Max osobně se s ním od konce natáčení nesetkal, ale Ascolt Kurov, režisér, navštívil Olega několikrát. Je možné s ním komunikovat, můžete mu třeba napsat vzkaz přes speciální ten vězeňský web.
On ty vaše zprávy ve většině případů možná i dostane, ne teda všechny, můžete mu napsat i dopis, ale samozřejmě v obsah toho dopisu, vzhledem k tomu, že prochází docela velkou cenzurou, tak by neměl být politický. Speciálně po ukončení té hladovky Olega Sencova se ty ruské úřady jako snaží trošku držet zpátky, takže dávají tu možnost toho kontaktu, nechtějí udělat nějakou chybu, protože samozřejmě veškerá ta komunikace ohledně tohoto případu je velmi jako politicky promyšlená. Já si myslím, že teď je prostor dát ten prostor vám, divákům. Pokud máte chud nebo dotaz na naše hosty, je otevřený prostor. Já bych se chtěla zeptat, jak to bylo konkrétně s tou hladovkou. Určitě, a chcete se zeptat všech hostů. Já možná teda... Možná bych dal slovo nejdřív Nadě z Člověka v tísni. No, s tou hladovkou. Vlastně ještě za doby Sovětského svazu hladovka možná byla jedinou možností dosáhnout aspoň nějakých poslabení v tom režimu, který Sovětský svaz pro uvězněné vytvářel. A Oleg Sencov v květnu 2018 řekl, že on vlastně neviděl žádný jiný způsob nějakou vidět tu situaci, která se kolem něj děla, protože současně v Rusku pobývá přes 30 politických, ukrajinských politických vězňů, které byly buď uvězněny na Krymu, na okupovaném území, nebo v jiných případech občas i unesení z Ukrajiny, nebo když přijeli do Ruska, byli uvězněni jako špionové nebo dalších nějakých docela divných obvinění. A vlastně on, Oleg Sencov, je jeden z těch nejznámějších případů a dlouhodobě probíhá kampaň za jeho propuštění, do které jsou zapojení největší lidskoprávní organizace, ale i ukrajinský stát, i státy Evropské unie, Spojené státy americké. Nicméně ta situace se nikam nehne. Z těch ukrajinských politických vězňů bylo propuštěno tuším 4 z různých důvodů. A vlastně když on pochopil, že ten trest asi bude odpikávat až do konce, tak on se rozhodl aspoň nějakým způsobem ovlivnit to, co se děje, a řekl, že bude držet hladovku za propuštění ostatních ukrajinských politických vězňů a ne za sebe. A hladovku držel 145 dnů. 145 dnů s tím, že po nějaké době mu bylo vyhrožováno nuceným krmením, což v ruských poměrech je takovým druhem mučení, že člověk je nuceně krmen, je to strašně, strašně bolestivý a on musel nakonec souhlasit s tím, že bude brát jednou lžíce speciální směse denně, proto vydržel těch 145 dnů. Ale ve chvíli, když mu začaly selhávat ledviny a srdce a další orgány a ten stát, vlastně ta vězeňská služba řekla, že buď s tím přestane, anebo opravdu začnou s tou hladovkou, což znamená, že on bude připoutánej a bude v podstatě mučený. A vyhrožovali mu tím, že potom už nebude moci ani dostat zpátky nějaké kognitivní funkce, že prostě může být postiženým do konce svého života. A nic se nehnulo, protože on to začínal před mistrovstvím světa z fotbalu, kde veškerá pozornost byla věnována Rusku. A mnozí lidi doufali v to, že kvůli tomu Putin nějakým způsobem udělá milost a propustí ty lidi. Nicméně to se nestalo a žádná velká naděje na to, že to stane kvůli něčemu teď, taky není. Proto on rozhodl s tou hladovkou přestat. A nicméně ta situace s jeho zdravím je už natolik špatná, že nikdo zatím neví, jestli on vůbec přežije ten východ z té hladovky.
poslední údaje od jeho sestřenice je, že on je v nemocnici, on intenzivně peče a nikdo neví, v jakém stavu je a víme, že žije, to víme, ale jestli ještě ta naděje je, to nikdo neví zatím. Já bych v této souvislosti jenom zdůraznil, že platforma Slovensko a Česko za Sencova zveřejnil přímo dopis Olega Sencova, kde vysvětluje důvody ukončení hladovky a kde právě zmiňuje, že měl dvě možnosti. Ukončit tu hladovku anebo přistoupit na to, že bude nucen nebo že bude donucen být krmený, co je skutečně neuvěřitelný level mučení. Ale možná rád bych do kontextu se zeptal všech našich hostů. Ještě i v bývalém Sovětském svazu má hladovka jako protest tradici. Je to tak? Ano, hladovka se hodně používala sovětskými disidenty, protože vlastně, když jste politickým vězněm nějakého totalitního režimu, tak vlastně téměř jediná věc, na kterou se můžete spoléhat, je vlastně tlak mezinárodní společnosti a zejména té evropské demokratické společnosti. Takže vlastně i ti sovětští disidenti začínali hladovku s tím, že se o tom dozví někdo, komu se podařilo emigrovat třeba do Rakouska nebo do Francie, prostě do nějaké svobodné zemí. A několikrát se tak podařilo vlastně dosáhnout toho, že toho člověka propustili, nebo ho aspoň převedli do nějaké mírnější věznice a tak dále. Stejně tak to bylo i v případě s Olegem Sencovým, že vlastně jediné, co mu může pomoct, je podpora mezinárodní společnosti a tlak mezinárodní společnosti, zejména nějakých nejvyšších představitelů evropských zemí, třeba podpora francouzského prezidenta Macrona a dalších. Takže a na to, aby vlastně upozornil na svůj případ a na případ dalších všech politických vězňů, tak vlastně začal držet tu hladovku a myslím si, že se mu to částečně podařilo, protože vlastně od té doby, co drží hladovku, opravdu se kolem něj vytvořila nějaká velká mediální kampaň, i když bohužel, jak vidíme, toho je málo. Já bych se zeptal, nebo dal prostor Maxovi, jestli by mohl reagovat vůbec, jak vnímali Hunger Strike, hladující protest Olega Sencova, a do jaké míry to pak změnilo vnímání Olega Sencova po premiéře filmu Proces. It was true that the hunger strike really brought the case of the political prisoners in Russia into the spotlight because, well, when we were making the film, it was really hard to get money from Europe or people in America didn't know anything about that and they were not really interested. They were thinking it was too local, this issue, like, some people even from Eastern Europe, they were saying, oh, we don't know much about Crimea, and now the person who was telling me that she is one of the most active advocates of Oleg Sentsov's case. Right now, the whole case of Oleg Sentsov, thanks to his hunger strike and of the political prisoners, Ukrainian political prisoners in Russia, is very well known in America, like New York Times, the Washington Post, they all wrote about it. And it's very good because finally it reached someone, about someone who didn't know anything about it. I'm glad that he stopped his hunger strike because he didn't die and he I don't think he would be able to achieve anything from Putin because it's a different mentality. He won't be able. It's like you know this tough guy mentality also connected with the criminal background of the contemporary Russian culture.
because you cannot show your weakness and, you know, and just give up to a man who's demanding something from you. And this is mentality is really prevailing in the Russian ruling class. And ta hladovka Olega Sencova měla svůj obrovský smysl, protože skutečně vyvolala velkou mezinárodní reakci, protože během natáčení toho filmu nikdo nic o té situaci nebo v Evropě tak až moc nevěděl, bylo velmi těžké sehnat finance, nikoho to nezajímalo, lidé o tom, co se děje na Ukrajině nebo vůbec o Ukrajině, toho až tak moc nevěděli, ale tím, že ten Olegův případ, vlastně se ty informace rozběhly po celém světě, hodně díky právě třeba jeho kolegům, filmářům a potom různým festivalům evropským a tak dále. A dozvěděli se o tom opravdu nejvyšší autority všech evropských zemí, tak psalo se o tom v Americe, třeba v New York Times nebo ve Washington Post, tak konečně jako lidi začali vnímat to, co se teda na Ukrajině děje. Max říká, že je nakonec velmi rád, že Oleg s tou hladovkou, teda že ji ukončil, protože rozhodně si nepřál, aby prostě to došlo až tak daleko, že by zemřel, protože jako všichni pochopili, že už že ta hladovka dosáhla teda toho, že všichni o tom vědí, ale bohužel, co se týká třeba prezidenta Putina, tak se ukázalo, že už se tou hladovkou nedá nic získat, protože a to na tu zvláštní jako až jako kriminální mentalitu těch ruských autorit, kdy je takovým pravidlem, že prostě nesmí se ukázat slabost. To znamená, nebyl tím činem bohužel Putin donucen k žádnému jako gestu nebo činu. I have to tell one more thing. Now Oleg has another way to, I don't know, to make an impact, because it was announced a few days ago, I've known about it for a while. He's going to make a film, remaining in prison. He will be in prison, but the lawyers and assistant lawyers are going to be in the town, and we're going to be in contact with him every day. And the crew will be in Kyiv on the set with another director, and he will be given instructions from the prison, and they will be given updates and send him questions through the lawyers, and they will try in this way to make a film which is going to be an adaptation of his own theatrical stage play, which doesn't require a lot of, it's going to be a closed set, but something like Dogville, but I hope it's going to happen. And it also gave Oleg a new reason to stay alive at least and to be able to make something. Oleg si nyní po ukončení hladovky teda, a doufejme, že se to zrealizuje, že to stane, zvolil další věc, nebo vymysleli, jak ovlivnit to dění kolem jeho případu, a to, že se rozhodl, že bude natáčet z vězení film, měla by to být teda adaptace jeho divadelní hry, a to natáčení by mělo probíhat tak, že on bude v podstatě přes svoje právníky řídit nebo dávat instrukce tomu týmu filmařů a bude korigovat to natáčení přes svoje právníky z vězení. Max doufá, že se to opravdu jako podaří realizovat, protože je to mimo jiné taky další jako z důvodu, proč v tom vězení přežít, mít vždycky nějaký smysl pro to jít dál. Myslím, že je prostor na další dotaz publika. Děkuji za tento film. Ráda bych se zeptala, jak to bylo se zveřejněním tohoto filmu v Rusku? Jestli to bylo veřejně promítáno, byla cenzura? There is a documentary film festival, the biggest documentary film festival in Russia, Art Book Fest, which had to move to Latvia. Now it's still a Russian
National Film Festival, but it's right now it's being held in Latvia at this moment. And the head of this festival, Vitaly Mansky, the author of two anti-Putin films, he's opposing the authorities so strongly that they want to banish him from everywhere. And last year in Moscow, this film was the opening film of the festival. And it was in Moscow, and it they had also screenings in St. Petersburg and Yekaterinburg. Že existuje takový, je to opravdu nejznámější festival dokumentárních filmů v Rusku a je to festival Artok Fest. On teda ředitel toho festivalu a zároveň velmi významný ruský režisér dokumentárních filmů Vitaly Mansky má dlouhodobě problémy teda s ruským režimem, dokonce jako tu základnu toho festivalu musel přesunout do Estonska, nicméně v minulém roce při otevření toho, té části festivalové v Moskvě byl tento film v podstatě tím zahajovacím filmem tohoto festivalu. And we had at this festival we had another additional screening which was supported by Amnesty Russia, and they it was a free screening and the theater was full. There were now like we couldn't even let all the people who wanted in. But I think this is it, because theaters are just afraid to show it. And but when the hunger strike started, we decided to put the film online for free on the territories that belong to us producers, which is Estonia, Latvia, Lithuania, Russia, and Ukraine. And on these territories, you can watch it for free. It was our decision. Poté proběhly ještě další projekce ve spolupráci s Amnesty Russia. V jednom z kin bylo to zdarma, bylo plno, všichni, kdo přišli, byli vpuštěni dovnitř, ale bylo zatím je to asi všechno, protože samozřejmě běžná kina se bojí takový film uvést z pochopitelných důvodů. Ale když začal Oleg Sencov vlastně se svojí hladovkou, tak producenti filmu se rozhodli uvést tento film na online teda streamingu zdarma pro ta teritoria, která vlastní, to znamená Estonsko, Litva, Lotyšsko, Ukrajina a také v Rusku se lidé na film mohli podívat zdarma online. Já si myslím, že je další prostor na další diváckou otázku. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat, jaká je možnost, že by byl Oleg propuštěn v nějaký nejbližší době? To možná bych dal prostor kulturní ataše. Je tam... Já jediné, co můžu říct, že vlastně poslední minimálně rok, protože já pracuji na ministerstvu zahraničních věcí jenom 5 měsíců, takže vím, že vlastně propuštění ukrajinských politických vězňů v Rusku je vždycky otázka číslo 1 a je to vždycky bod číslo 1 všech mezinárodních jednání ministra zahraničních věcí a celého ministerstva. Ale prostě snaha té Ukrajiny je velice málo, hodně záleží opravdu na tom, kolik dalších zemí se zapojí do té kampaně za propuštění Olega Sencova a dalších politických vězňů. Ale poté, co Oleg vlastně přestal držet nebo ukončil držet svoji hladovku, tak vlastně vidíme, že se nějak zmenšuje i ta rezonance kolem jeho případu a tak dále. Takže já teď mám takový trošku strach, vlastně, že se na to bude zapomínat, což vlastně je to nejhorší, co se může stát. Ale odpověď na vaši otázku neznám. Já možná bych se zeptal taky Nadě z neziskového sektoru. Jak to vidíte z této pozici? Je tam šance na propuštění? Já upřímně řečeno
já pracuji v neziskovém sektoru, lidskoprávním teda sektoru 8 let a nikdy bych ne... Nikdy bych netroufla podhadovat mě takové věci, protože bohužel v případech těch diktatorských režimů, což Rusko rozhodně je, propuštění politických vězňů je strašně osobní. Oni to berou strašně osobně, jakýkoliv dissent nebo postavení vůči ním, takže nebo kritiku samozřejmě. Zevnitř. A zvlášť tu, která může něco ovlivnit, nějak ovlivnit další lidi, co by mohlo vzbudit nějaký protest, nebo zachránit pan Bůh revoluci, nebo ještě něco dalšího. Což Oleg byl rozhodně. A my všichni, kdo se zabýval jeho případem, vlastně máme takový pocit, že případ Sencova z těch více než 30 ukrajinských politických vězňů v Rusku je nejosobnějším pro toho Putina. To, jak on mluví o Sencovovi, protože i v Rusku je spousta lidí, kteří žádají o jeho propuštění. Jsou tam režiséři, kteří mluvili s Putinem napřímo o propuštění Sencova během nějakých schůzek. A jsou tam lidi, kteří stojí v protestech u ostatních institucí, což v Rusku nemůžete stát. Tam je taková věc, která se říká, samotný protest, že prostě jenom jeden člověk může stát v protestu. Když budou dva, tak budou odvezeni, protože nedostali tato povolení. Takže jsou tam lidi, kteří na to tlačí, ale to, jak Putin na to reaguje, ukazuje, že on ten případ bere strašně osobně. Protože i během svého závěrečního slova, svého soudu, Sencov mu řekl, že on je krvavý trpaslík, nebo nějak tak ho pojmenoval a to je prostě pro něj něco, co evidentně bral strašně osobně. A samozřejmě všichni doufáme v to, že nebudou vězněni 20 let. Nicméně 4 roky už jsou pryč. A takže nevíme nikdo. A já si myslím, že na tomhle světě je jenom jeden člověk, který by mohl to říct a on to rozhodně neřekne. I just want to expand a little. It's really important that that Sentsov called Putin a bloodthirsty dwarf because we had another film. It was about Boris himself, the Russian opposition politician killed right near the Kremlin a few years ago. But in this film, at some point, Nemtsov says, because he was considered an heir to Boris Yeltsin before that, and he was talking to Yeltsin and said, please, Mr. President, don't choose your successor by height. You know, these short people are so angry, so... they get insulted so easily, and he chose Putin and Medvedev. And because of that, our film couldn't, because in Russia you had to receive a certificate to be released in theaters, and it goes through the Ministry of Culture, and everything else was okay, the protest rallies, everything else was fine, but this episode had to go through the whole Ministry of Culture, up to the Ministry of Culture. Only then it was approved because, like, they were afraid that Putin's going to be insulted by this episode. Ta příhoda s tím krvavým trpaslíkem, jak nazval tedy Sencov Putina, je velmi, velmi důležitá, protože v jiném filmu, který Max teda natáčel, producentem, to byl film o Borisi Němcovovi a on tam říká v podstatě Jelcinovi, aby si nevybíral svoje následovníky podle vzrůstu, protože menší lidé teda jsou takový a takový, což poté, když ten film se předkládal vlastně na ministerstvu kultury a tak dále, tak bylo to velmi, velmi jako... zvláštní a obávané, ošemetné, jestli teda z toho nebudou nějaké problémy, ale...
Naštěstí to nějak prošlo, ale trvalo to velmi dlouho, než se to stalo. Takže je to taková jako konotace mezi těmito dvěma filmy a jiní lidé, jiná doba, ale v podstatě to samo stalo. But on the other hand, Putin is still rational if he sees that he can get something out of it, and he's not gonna, probably he's not gonna release Sentsov just for no reason, and he's gonna get something, he wants to get something out of it, to like the best, to get the best price, so, and well, Ukraine cannot offer anything like for that, because right now after this hype, the price I think would be too high, and this is why he's trying to trade. He would probably try to trade for some, I don't know, concessions from European countries or someone, because, I don't know, and he's not that person he would like to give up for nothing, and he was just, he was trying to get something, but, and this is why I think it is important to address, like, as more politicians, he's not going to talk to, you know, when the ESU documentary film addressed me and asked, should we write a letter to the Minister of Culture, to Putin? I said, well, he's not gonna take into consideration any documentarians or nothing. It's not important. People of culture, I mean, if they are eliminated out of the world, this rule, he's not gonna care with this Russia. But if some politicians were address him, he would think about that, what he can get out of it. And this is why I think it's one of the best ways is just to, for us to talk louder about this and make the people who can listen to whom he can listen to talk to that. One of the best examples is how our Polish producer Dariusz Jabłoński and director Agnieszka Holland, they wrote a letter to Donald Tusk, which is now one of the most influential European politicians, and he addressed the Russian government, but didn't have an effect though. But still, it's something that Putin would listen to. Je jasné, že Putin jen tak nedá souhlas s propuštěním Olega Sentsova. Podle toho, jak se chová, je vidět, že z toho chce takzvaně něco, když to řeknu ošklivě, vytřískat. Takže pravděpodobně čeká na nějakou příležitost, jak na tom případném propuštění vydělat. Je zřejmé i ze snah například jednoho polského producenta nebo velmi významné režisérky polské Agněšky Holland, kteří prostě oslovili Donalda Tuska, jednoho z nejvýznamnějších evropských politiků, aby napsal ruské vládě. On to teda udělal, ale zatím se také nic nestalo. Nebo právě Institut dokumentárního filmu oslovil producenty filmu, jestli by třeba neměli napsat na ministerstvo kultury, aby naše ministerstvo kultury nějakým způsobem apelovalo na autority v Rusku, ale vypadá to, že jako na umělecké úrovni nebo na kulturní úrovni není šance nějakým způsobem toto dění ovlivnit. Pravděpodobně je nutné, aby se apelovalo na vysoké evropské politiky, na prezidenty, ministry zahraničí, premiéry a ti možná by mohli nějakým způsobem Putina oslovit a pak by možná byla nějaká šance, ale zase určitě by to nebylo zadarmo. Myslím, že je prostor na další otázku, možná poslední, protože čas je nekompromisní. Určitě. Dobrý večer. Já bych se chtěla zeptat, vím, že jste teďka mluvili o tom, že můžou pomoct hlavně politici a tak, ale můžeme pomoct nějak my, nejenom Olegovi, ale i těm ostatním vězňům. Já jsem viděla teda různé příspěvky na Facebooku, na Instagramu od herců a různých ostatních lidí, kteří chtějí Olegovi pomoct, ale můžeme nějak pomoci i my. Děkuji.
děkuji. Já se domnívám, že to je dotaz na všechny naše hosty. As I said, like you, the best way is to talk about this as much as possible, because like for Putin, who's you don't exist honestly, like none of us exist for him. Like he's living in another world. We had something about it in another documentary we made about the Russian opposition, but like he's totally detached from this world. There is only something that exists in like around him, what is given to him, and that's unfortunately, as much as I would like to have this dialogue with Putin, because I don't think, or the Russian authorities, parliament, which I think are legitimate because they are not elected in the right in an honest way, but that's the only way, because the only person, I don't know, the collective person that is ruling Russia right now, they're deciding, they can decide what can happen to Alexei himself. No, jako co se týká třeba nějakého oslovení konkrétně Putina, tak to vůbec nemá smysl, protože pro něj my jako normální lidé, žijící normální život, neexistujeme. Je od normálního běžného světa, ve kterém žijeme, naprosto odpojený. Ale samozřejmě můžeme významně pomoct tím, že o tom neustále budeme mluvit, jak už tady bylo řečeno, aby prostě ten případ a všechny další neupadly jako do zapomnění a aby neustále se o tom vědělo a rozšiřovaly se ty informace dál, aby se třeba tím pádem jako mohlo z vyšších míst apelovat právě na autority v Rusku, které možná by pak s tím mohly něco udělat směrem k Putinovi a směrem k tomu případu. Takže neupadat do letargie a prostě neustále bojovat za svobodu a demokracii. A já bych dal teda slovo i Naděje, pak teď Janě, jak to vidím u mě. Já si myslím, že je to výborná otázka, možná nejdůležitější, protože my tady, teda vy tady pořád žijete v demokratické společnosti, což znamená, že vaši hlasy pořád něco znamenají. A vlastně veškerá politika ve světě, demokratická myslím, politika ve světě je postavena na tom, že politici řeší ty věci, na kterých záleží jejich občanům. Zase říkám demokratická politika. A proto, co by měli podle mě dělat lidi v demokratických společnostech, je ukázat, že ten případ je pro ně důležitý. To je něco, na čem lidem záleží. Že Sencov není... Jednak samozřejmě ukázat Sencovovi, že protože občas mluvili jsme s mnoha lidmi, kteří byli politickými vězněmi, a nejhorší, co se může stát, je ten pocit, že člověk je zapomenutý, že vlastně ten jeho případ nic neznamená pro celý svět, že on je prostě něco, co neexistuje. A to je to, o čem ten systém se snaží přesvědčit i Olega. Takže je potřeba ukázat i těm politikům, kteří mají nějaký tlak na Putina, že vlastně to je něco, co, vlastně, co demokratická společnost nemůže opustit. Jednání jako kdyby se nic nedělo, obětování politických vězňů vůči nějakým ekonomickým zájmům a další takové věci. Vlastně prostě jeho případ musí, jeho případ a případ dalších politických vězňů, a nejenom Rusku, protože Rusko bohužel není jediný stát, kde existují politické vězni. Že prostě politický vězeň je něco, co ve 21. století nemusí existovat, teda nemůže spíše existovat, a že lidem na tom záleží a politici by měli jednat v souladu a s těmi hodnotami, které deklarují. A to si myslím, že je jediná realistická šance, že ty lidi budou propuštěni. Tak já bych možná jenom dodala, že vlastně jako překladatelku Václava Havla mě hodně potěšila slova nově jmenovaného ministra zahraničí České republiky, který vlastně říkal, že on chce vlastně vrátit České republice její renomé země, která bojuje o lidská práva. A vlastně možná právě Česká republika bude tou zemí, která se podaří nějakým způsobem přispět k tomu, že Oleh Sencov bude propuštěn. Ale odpověď na otázku, co může udělat každý z nás, když se podíváte na webovou stránku Let My People Go,
tak tam najdete adresy všech politických vězňů a každý z vás, každý z nás může napsat komukoliv dopis nebo třeba napsat nějakou povídku nebo přepsat jenom nějakou povídku, nakreslit obrázek a tím vlastně zpříjemnit život tomu člověku v jeho vězení, protože když sedíte zavřený v nějaké šedé base, tak vlastně každý milý dopis vás hodně potěší. To je jedna z možností a druhá z možností je vlastně pomáhat rodinám těch politických vězňů, protože většinou se nachází na velmi příjemné finanční situaci. Ty vlastně všechny informace zase najdete na té webové stránce Let My People Go. Děkujeme. Já děkuji za optimistické slova, zejména co se týče lidských práv v České republice. Já bych vám ještě jednou, omlouvám se, poděkoval za vaši účast. Děkuji jmenovitě paní Tetěně Okopné z ukrajinské ambasády v České republice, paní Naději Ivanové z východoevropského programu Člověka v tísni, Maxovi Tulovi z Marx Film, Film Production a samozřejmě Janě Rypové za její skvělé překlady. A taky bych vás rád zval, že v rámci festivalu Palm of Fest jsou připraveny i další projekce, jmenovitě je to film Víta Kusárka, Svět podle Daliborka a pak následně Milta, portrét normalizačního politika Miloše Jakeše. Tak děkuji a hezký večer.